Na svatomartinských vínech jsme si letos mohli pochutnat už od 2. listopadového pátku, tedy o celé 3 dny dříve oproti oficiálnímu termínu. Výjimku využili také v Mikulově, kde pořadatelé připravili nabitý 10denní program, který zaujal všechny věkové kategorie. V sobotu program zahájil husí pochod s krojovanou chasou, po kterém následoval slavnostní přípitek. 2, 1. Já vám ještě starosti poprosila o nějaké přání vlastně k tomu svatému Martinovi. Na zdraví nám všem, no ať nám to letošní svatomartinské víno chutná. Na zdraví. Protože pořadatelé chtěli, aby si svatomartinský Mikulov užili i ti nejmenší, připravili takový program, který pobavil napříč věkovými kategoriemi. Máme takovou velkou soutěž, která se jmenuje se svatomartinskou husou za poznáním Mikulova. Budou tam mít takových 6 stanovišť, 6 lehkých otázek a potom ti, co to samozřejmě správně odpoví, což asi nebude úplně těžké, tak na stánku tady na náměstí dostanou takovou nějakou drobnou cenu. V kinoklubu potom budeme mít takové tvořivé dílničky, na to bude navazovat film Kuky se vrací, všechno samozřejmě zdarma. Turistické informační centrum zase připravilo takové pohybové aktivity kive, takže tam budou koloběžky, bude tam moderní Nordic walking s čelovkami. Čeká nás také pochod, takový jako kdyby historický, svatomartinská světýlka, který bude městem, bude večer, když už bude trošku tma. Vždycky je to nádherné, že děti chodí s těmi svítilničkami, takže to je taková královská audience, kterou to dnes završíme. Po celou dobu akce, tedy až do 17. listopadu, mohou návštěvníci vín navštívit na zdejším zámku svatomartinský košt. Jak vám chutnají místní vína? Vynikající, jednička úplně parádné. A na jaké si nejvíc potrpíte? Červená, bílá, co vám nejvíc chutná? Bílé a trošku sladší. Jsem tady poprvé a parádní. Zeptám se, co všechno máte v plánu navštívit z programu? Tak veškeré historické části, co jsou tady teda. No, ochutnávka toho vína už teda jedu od rána teda, takže možná je to na mě i znát. No a večer teda na večeři, no, na tu husu. Samozřejmě nechyběl ani tradiční jarmark a doprovodný kulturní program na náměstí. My jsme velmi rádi, že se vracíme k té tradici a na během těch 9 let určitě pozorujeme neustálý nárůst. Je to vidět i tady v tom počasí dnešním, že rok od roku se schází víc a víc lidí, což nás velmi samozřejmě těší. A co myslíte, že návštěvníky hosty přitahuje právě na této akci? No, v první řadě si myslím, že je přitahuje zážitek jako takový a když je ten zážitek ještě obzvláštněný o tak jedinečné místo, jaký Mikulov bezesporu je, tak si myslím, že toto je hlavní důvod. Hlavní důvod je i to, že se spojí vlastně ty kulinářské zážitky s kulturními, je tady využití pro celou rodinu, pro děti, pro místní i pro návštěvníky, takže myslím si, že hlavní genius loci teda funguje, ale zřejmě nejvíc. Vzhledem k tomu, že já jsem Mikulovčanka, tak znám se s místními obyvateli a zpětná vazba je, myslím si, dobrá, je pozitivní, protože důležité je i to, že se lidi konečně potkávají i nejenom na sociálních sítích, ale tak to přímo mezi sebou mají možnost si popovídat. Na jaké další akce se mohou turisté a obyvatelé Mikulova těšit? Vzhledem k tomu, což nechci nikoho vylekat, se hodně blíží adventní čas a Vánoce, tak samozřejmě finišujeme s adventním Mikulovem. Budeme tady startovat v neděli 1. prosince rozsvěcováním stromečku. Potom nás čeká Mikuláš samozřejmě, 14. 15. adventní Mikulov, kdy tady budeme mít jarmark a taky nějaké ty kapelky, osvěžení a tak dál. Koncert Petra Bende, který bude s cymbálovou muzikou Gromba a s místním sborem Gaudium. A závěr bude patřit Silvestru a letos máme nejenom Silvestr tady na náměstí, ale také na hranicích, protože jednou za 5 let se dělá společně s rakouskou stranou společný Silvestr. Takže to je závěr toho letošního roku.